No tak dnešní utkání potvrdilo, že se nenacházíme vůbec v dobrý psychický pohodě. Sice myslím, že herně jsme úplně nepropadli, byly tam takové náznaky celkem solidních akcí, ale samozřejmě absolutně nedotažený a máme neskutečný problémy v defenzivě. Lépe řečeno, vyrábíme chyby a nejsme schopní je napravit. Myslím si, že tenhle stav je trošku zapříčiněný i tím, že po suverénním postupu z krajského přeboru jsme tak nějak ztratili ostražitost. Neviděl jsem v kabině nadšení od těch kluků, to, že by se opravdu na tu divizi těšili. A taky i tréninková docházka tak nebyla vždycky tak, jak bych si představoval. No a myslím si, že všechno se to nasčítalo a teď jsme v situaci, kdy bude problém se z toho vyhrabat, ale já věřím tomu, že prostě ta kabina je zdravá, ty kluci mají charakter, tak snad to zvládneme. Taky věřím, ať se daří, díky, čau.